Já bych z první řadě si položil otázku, jak měříme produktivitu a ten růst ekonomiky. Musíme si říct, že ten inovační boom, který sledujeme, o kterém se stále hovoří, tak v sobě nese dva procesy. Za prvé radikální snižování jednotkových nákladů na řadu věcí a zároveň velmi rychlý růst užitné hodnoty pro spotřebitele nebo i pro firmu. A v kombinaci těchto dvou jevů, když zároveň roste podíl ekonomiky, kde k tomu dochází, k těmto dvou jevům, tak se statisticky vzato vlastně snižuje ta vyprodukovaná hodnota měřená financema. Z mého pohledu je jedna z velkých výzev, jak reagovat těmi současnými uh, měřítky a potom i politikami na tuto novou situaci. Já bych tady, já jsem nedávno dočetl tu knihu Tomáše Pikettyho, ten kapitál 21. století, kde on vlastně se zabývá uh, velmi dlouhodobou perspektivou uh, hospodářského růstu. A vlastně všímá si tam toho, že my jsme uh, si navykli na uh, vlastně období velmi vysokého, historicky vzato ojedinělého růstu v řádu jednotek procent ročně, ale zatímco předtím byla prostě ekonomika v situaci, že nerostla vůbec nebo v řádu desetin, nebo setin procenta. A otázka zní, proč bychom měli očekávat v tom hodně dlouhodobém měřítku, v řádu teda polovin nebo celých století, proč by měla existovat přímka neustále dalšího růstu na to, že je nějaké exponenciální zvyšování v té pravé části. A z mého pohledu tady je potřeba si říct, a zase se vracím k tomu souladu rostoucího užitku při klesajících cenách pro spotřebitele, že se posouváme od extenzivního růstu třeba ženy se v mnohem větší procentu zapojovaly do ekonomiky, se dostáváme do situace přechodu na intenzivní růst, který se právě vyjadřuje kombinací toho poklesu jednotkových nákladů, těch cen a naopak růstu uh, užitku, který nejsme schopni současnými měřítky podchytit.